jsou připravení. Taneční divadlo Levenia, které se představí s číslem Vykrutasi i Spaliesia. Lidový taneční soubor, střední věková kategorie, koncertní mistr Sergej Obukov, umělecký vedoucí Natalia Bondarčuk, Lviv, Ukrajina. Prosím na scénu. Je připravený soubor tanečního divadla Levenia, který nám zatančí americký tanec v style country. Je to smíšená věková kategorie, koncertní mistr Sergej Obukov, umělecký vedoucí Natalia Bondarčuk, Lviv, Ukrajina. Hey honey, where the hell's my shooter now? You can call me home.